Dobrý den, vítám vás u videonávodu, jak zadat další pracovní poměr v programu PAMIKA. Program PAMIKA řeší společné zdanění, takže je možné zadávat i další pracovní poměry a zadávají se v agendě personalistika. Takže zvolíme personalistika, vybereme si zaměstnance, kterému chceme dát další pracovní poměr, v našem případě pan Nováček, a u něj si otevřeme záložku pracovní poměry. Tady vidíme ten původní pracovní poměr, který má, a pod něj si klikneme pravým tlačítkem myši a zvolíme možnost vložit další pracovní poměr. Přiskočí nám vedlejší pracovní poměr, který si potom dál můžeme upravit v agendě pracovní poměry. Když se chceme přepnout do agendy pracovní poměry, tak si můžeme i kliknout rovnou na tady ten pracovní poměr dvojklikem myši a program nás automaticky přepne do agendy pracovní poměry, kde vidíme už vybraného pouze tady toho zaměstnance a už si můžeme ten pracovní poměr upravit. Dejme tomu, že jako další pracovní poměr má zaměstnanec dohodu o provedení práce, takže změníme druh poměru té dohoda o provedení práce. Program nás upozorní, že zvolili jste druh poměru dohoda o provedení práce. Pro tento druh budou zrušeny odvody sociálního a zdravotního pojištění. Potvrdíme OK. Pole název je pouze informativní. Můžeme si tam psát, že je to dohoda o provedení práce, můžeme si tam psát, že je tu dělník, fakturantka. Co budeme potřebovat? Já si sem zadám dohodu o provedení práce. Upravíme začátek pracovního poměru, třeba na 1.3. Pokud se přepnu do pole datum vstupu do zaměstnání, program zahlásí, že vstup do zaměstnání by měl být pravděpodobně z měsíce nástupu nebo následujícího měsíce. Potvrdíme a upravíme datum vstupu. Protože v mém případě se jedná o dohodu o provedení práce, tak si zde můžu i nastavit, že je to druh mzdy bez úvazku a budu vlastně zadávat hodiny až do vystavené mzdy. U zaměstnanci si na záložce trvalé složky mzdy přednastavíme mzdovou sazbu, takže klikneme na záložku trvalé složky mzdy a do toho modrého prostoru pravým tlačítkem myši, tím se nám nabídnou složky, které můžeme použít. Zvolíme si časovou mzdu a složka C01, časová mzda. Upravíme platí od, takže od 0,3 a zadáme hodinovou sazbu. Uložíme a uložíme i celý ten pracovní poměr. Nyní se podíváme, jak se nám další pracovní poměr projevil ve mzdách. Vystavíme si březnové mzdy, takže zvolíme mzdy a vystavit nové mzdy, protože březen ještě nemáme vystavený. Program se zeptá, jestli chceme vystavit mzdy pro všechny zaměstnance, takže potvrdíme, že ano. A nyní už vystavujeme mzdy jednotlivým zaměstnancům. Tak, potvrdíme dokončit. Vidíme, že se nám jednotlivé mzdy vytvořily. Najdeme si pana Nováčka. Vidíme, že pan Nováček má vlastně dva pracovní poměry, dva řádky. My si k tomu hlavnímu pracovnímu poměru zadáme, kolik odpracoval hodin. Takže odpracoval 180 hodin. Uložíme. A počet hodin zadáme i k té dohodě, kterou jsme si tam zadávali. Takže zase záložka složky mzdy, otevřeme si tu složku, zadáme počet hodin, uložíme to celé. Takže teď už máme hodiny zadané u obou poměrů, už se nám tady vypočítaly i nějaké částky. Když se postavíme na ten hlavní pracovní poměr, tak vidím, že má základní mzdu 34 200. A když se podíváme na záložku vyúčtování mzdy za zaměstnance, tak tady už má 39 200. Je to z toho důvodu, že se nám tam přičetlo i těch 5 000, které má z té dohody o provedení práce. Protože má pan Nováček podepsané prohlášení,
a má slevu na poplatníka, tak tahle ta sleva na poplatníka, protože ji má u nás podepsanou, tak se týká obou pracovních poměrů, takže i té dohody o provedení práce, která se nebude srážet srážkovou daní, ale zálohovou. Z toho důvodu vlastně máme společný zdanitelný příjem a už společně probíhá zdanění. Pokud se postavíme na tu dohodu o provedení práce, tak tady nám ta záložka vyúčtování té mzdy za zaměstnance chybí, protože u toho hlavního pracovního poměru, stejně jako nám chybí údaj v poli hrubá mzda a v poli čistá mzda, protože tyto údaje jsou společné za oba pracovní poměry. Pokud se postavím nebo vrátím na ten hlavní pracovní poměr, můžeme se podívat, jak vypadají tiskové sestavy výplatní páska. Takže se postavíme na hlavní pracovní poměr, zvolíme tiskové sestavy, ty si zvolíme například tady tou ikonou s třemi papíry. Když na to klikneme, objeví se nám dialogové okno se seznamem těch tiskových sestav. Vybereme si tiskovou sestavu výplatní páska, dáme náhled, a vidíme výplatní pásku za oba pracovní poměry. Takže jak za ten hlavní pracovní poměr, tak i za tu dohodu. A potom níž, jak začíná hrubá mzda a dál, tak tady už máme údaje společné za oba ty pracovní poměry dohromady.